A já jsem Naky a vítám se další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme obíčko hrát v oblacích. Ano. Dobrý. Teďka mi Venda říkal, jak se to jmenuje, a tak vy to chápete mě, no. Já se to moc sakra, co to je za skin. Já taky trošku teďko si říkám, že on se jmenuje, že Send Help Please a má na sobě tohoto Ježíši Kriste. Fakt divný. Jdem se na to, Ježíš, to je rostomilý, co to je? To jsou prej takový ty jako víly, dejme tomu bych řekl. Tak lesný. Dost škaredý víly. A s náhodou jsou hrozně hezký, by se to hrozně líbilo. No, to je hezký jedno. Jsou, ale ne jako víly. Ok, jinak vypadá to dost zajímavě. Dost ano. Dobře. Dobře. Teďka je dobrý, si... že ti to, no. Že ti to nezabíjí zatím. Jo, to je dobrý, to je pravda. Jo, a checkpointy jsou dost zajímavý, co si budem? Jo, a... vypadá to fakt pěkný. O, pozor. Jo, celkem mě zajímá, co tady na nás čeká, ano. Vypadá to fakt pěkně. Oh. Dobrý? Pěkně. Počkej, tady já zase... Já jsem zrovna Makině tady před chvilkou říkal, že to je prej podle jednoho celkem dost známého anime filmu. Když tak můžete napsat do komentářů, jestli jste ten film lidi někdo z vás třeba viděli. Ale přiznám se, já a ani Maki jsme ho neviděli. Ano, přesně. Mě anime nezajímá, takže jsem to nechtěla zmiňovat, takže díky. Měsíce ano, ale doposavět jsem to neviděl, protože jsem na to neměl nějak jako chuť ani. Já jsem to proto jsem to nechtěla zmiňovat, protože ale úplně vidím, jak někdo tam napíše, že to je tamhle to a já. Super, a co já s tím? Čiž na ty žáby, jak to po nás stejí to flušou. No, právě no. Mě to zabilo. Teď se zrovna chtěl říct, že jsi z toho přibla, no. Ne. Vlastně, on tě Maki vlastně zabil žabí chrchel. Fuj, tak to je dost nechutný, víš čo? No to je dost nechutný, no. Ale já nejsem ten, koho to zabilo. Mě to zabilo dvakrát. Poj. jo. Jinak láva. Oh. Láva? Tě, a to na jednu stranu tady hrozně hezky vypadá. Wow. Ty růžový stromy. Myslíš sakury? No za mě nepřijde, jako kdyby to byla přímo sakura, ale... Já si myslím, že to možná bude ono, protože co oni tam mají jinýho za růžový strom? No to je pravda. Oh. A ty zvuky lávy. Jednou jich chci taky. Oh. Jo, a to nějaký jak kotel. Ne kotel, vypadá to trochu jak... krb? Je pec? Pec? Ne? Ne, jak jako... krb? Krb? No, jako má to ten tvar krbu, ne pec a krbu. Takhle, já bych to spíš viděl jako natavení nějakého toho železa, aby z toho udělali zbraně. Jasně, dobře, tak jdem dál. Oh! Záchod. Už to je nějaký záchod. Další. Oh! Takže tady si musí dávat docela velký pozor na ty balvany. Tady to jako padá jako... Asi všelijace, nebo oni, jo, oni spadají a zároveň se kutalej, utíkáme. Ale úplně na random to prostě padá. Good. Ty porada spadlej 100. Oh, tak ten most se mi mega líbil. Hele, růžový kameny. Zajímavý, ale čiž ten hrad tam zase v dálce, jo, wow. Já to jsem si všel, jo, A tam máme i nějakou vesničku tady, jo, o tam ty. To jsou duchové. Kde? Jaký? Ježiši, a jo, počkej, prohlídneme si je. No, dej si pozor, aby tě... Dobrý. Každý to asi vidí jinak. Ježišmarja. Dobrý. A jsou pěkně nechutný teda, jako ty duchová. Jo, to je fakt. To jako ta paní, bílá paní. Ta byla děsivá. Ta vypadala fakt dobře. To teda. A jinak jako pěkný. Ježišmarja, proč se jmenuje Send Help Please a má na sobě záchod, bože? No. Mě už tady se otravuje naše dítě. Takže opět tady máme video s Mijou. Ne, že by to bylo teďka celkem dost častý, ale ano, je to celkem dost častý, co si budem, viď, Miju? Je tak, jako když se Mija prostě probere, viď? Jo, to ona teďka celou dobu spala. Takže, nebudeš za mě skákat, prosím. Jako vážně? Jo. Ona mi doporukou, jo. Jo, tak Miu, počkej, já si bych ráda, jo, skáču, ano. Tak jo, jdem. Máme tady animaci, to se celkem hodí. Celkem jo, no, tak aspoň konečně jako máš pokoj, v podstatě, když to tak pobě řeknu. Hele, Miu, tady seš ty. A tady jsem já.
Tak jo, kam jdem teďka? Jo, my jsme, jo, dostali jsme se do té vesnice. Jo, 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 přesně tak. Jsem já tam ty zvuky. Hele, ale přemýšlím, my se máme dostat asi nějak jako... Jo, pod zemnou, zpátky. No. My se podle mě máme dostat tamhle nahoru k tomu zvonu. Myslíš? Jo, protože k tomu byla ta animace právě a my se tam můžeme dostat skrze tady tohleto všechno. Mhm. Takhle jakože to takhle přejdem. Ano. Jo, ona není právě otevřená brána, víš, takže z toho důvodu. Jo, jasný. Takže možná prostě když zazvoníme, tak se to otevře. Nějaký obětní beránek, tak by tam prostě musel jít. Jinak, co se mi líbí, tak na to, že tady jdete po malým provázku, po šňůře, tak jo, tak oh, i tak hustý. Jako nespadnete, což je jako fajn. To jo, no, tady tam je to trošičku asi ošéfovaný, aby kdyby náhodou i ten největší nubák, tak to dal, že jo? Což jsme my dva. Jo. Nový checkpoint. Přesně tak. Beru chvilku, doufám, že se to nezavře, good. A máme tady, tady červený tyhle ty... Jak se lasery. No, v podstatě. Oh, když tě to sejme, tak najednou tam vidíš, jako, že tě fakt nějaký robot sevřel, nějaká jako, jak to říct, tureta, když to tak blbě řeknu, okay. Že dobrý. Prostě jako našla. Já to dala a tady hezká, jako fakt hezká torče. Okej. Okay. Mě to studí. Dobrý, ještě kousek, jsem tam u tebe už, konečně. Jo, a my budeme tady rozsvícet lampy. Takhle. Jaže jako, proč máš sakra torčku, no? Je škoda, že to nemůže jako udělat jako víc lidí najednou, přece jenom jako od těch torček je docela dost, viď, tady. No jasný. Tady prostě to chce fakt jenom, že si to musí udělat, jo, dobrý, že každý musí jít fakt jinam. Mám to! Jo, já už taky, ano, no jo. Tam já, jak ji tam slyším? Jo. Co se tam děje? No, já jsem dobrá, viď, no volizuje mi krk jak jinak, že jo. Pěkně. Nikdy si nepořizujte mopse, strašně to volizuje. Jo, jak svině. Pro příště, když Venda chce druhýho mopsa. Ne. Kam okay, se dostat? Jdem nahoru nebo já kam? Já teďko nevím, jestli něco náhodou něco tady vzadu, tady, ale to vypadá jako, že si spíš můžeš jenom posadit. Jo, velký gauč. Okej, okay, tak jdem někam nahoru. Možná to bude... Jo, tam nahoře se něco hejbe. Dobře, já jdu nahoru, vlastně ty druhý... Jo, tady checkpoint. Jo, lasery, Jasně. Který yeah. se posouvají. Ano, hejbají si laser. Dobrý. Má, jak je to hrát tam si smil? Teďka momentálně mokré a studené. Pěkně. Jo, přesně, tam se to ještě nevolízala, ano. Ježiš, má kudy. Jo, tady tudy, přes toho. Tudy. Takhle, pomalu. Je. Já jsem se chtěla jenom vykoupat, jo, asi ta voda je ledová. Hele, jak to zrovna řekneš, že ty se chtěla jenom vykoupat, tak jako máš tam myl, že jo? No, rozhodně. A taky víš, co jsem očekával, že řekneš, Mio, za to můžeš ty. Teďka za to mohla ona. Že to vlastně můžeš svádět takhle, no. Jo, rozhodně. Tak, hele, pokus další, nevím už kolikátej, celkem dost, že jo? Ještě tak to udělám já, po případě. Co se tam děje, sakra? cítíš se nesvůj, když nevíš, co se tam děje? Jo, je taky divný. A jakože hodně divný. Já si myslím, že už se dneska koupat nemusím. rozhodně obličej a krk. Věřím. Dostali jsme se tady do zahrady. Teďka bychom se totálně rozsekali. Vypadá to, že máš jí asi přes ty čudlíky. Jo, za světlem. Ano, Mio, ano, ještě pokračuji. Jasně. Tady nějaká věž. Okej. Okay. Tak vylezem nahoru. Mhm. To nějaká pororozpadlá věž teda spíš. Když tam byl, nějaký tam slyším jenom. Já se divím, ona totiž sem tam jako padá, jak ona se jakoby naklání dozadu, že ona sedí a otáčí hlavu jako směrem dozadu. A divím se, že za prvý už jí nebolí krk a ona padá, že jo. A vlastně. My jsme tady ve vozíku. A jo, vozík. Jeď. No, teďka to studí. Když tak si maky ve vozíku můžeš udělat fotku. To jsem nestihla.
Můžeš, odjedeš docela dlouho. Jo, dobře, tak dělám fotku. Paráda. Už tu fotku jako mám, jo. Sice nevím, jak dobrou. Ano, Mia pozoruje samo sebe. Okej. Okay. Já už jsem na konci teda, by the way. No, já teda nevidím Makinu, že by... A, až teď tě tady vidím. Najednou se tady spavnula u mě. A jde zase někam nahoru. Jo, úplně to tady... to je nějaký větrnej mlínobří. Pěkně. A ještě vejš. Ještě vejš, jo. Okej. Okay. Ještě vejš budem. Ještě vejš. Jo, třeba takový, nevím, nikdy jsem neviděla takovýhle větrnej mlejn. Vyskoč nahoru. Naživo, to jsem nestihla. Nevadí. Nikdy jsem ho neviděla naživo, což je škoda. Ne, když má vostu buguje, vostu buguje. Jo, všimla jsem si. Ne, ono vostu nebuguje, ty musíš být ve prostřed, protože ono se to když tak jakoby, jak to říct, převáží. No, pomalu. A kdeže mám vyskočit? No podle mě musíš přeskočit na tu střechu. Jo, vypadá to tak. Tam je, co je, tak já tam vyskočím a dobrý, jsem tam. Počkám na tebe, tady asi nejspíš do nějaký džuzny půjdem. Tak pojď. Dobrý. Fuj, jen tak a jdeme asi dovnitř. Teď mi to připomíná takovou tu nekonečnou díru z městečko záhad a mám celkem chuť si ho pustit. Městečko záhad? Jo. A jak tam pořád jenom lítá. Do kolečka, furt jo, a budeme si povídat příběhy. Dobře. No oni si je tam, že ho vypraví, zrovna v té scénce, pokud jste to viděli. Pokud ne, tak to napravte. Jo, to je pravda. Pozor. To třeba bych nikdy nechtěla dostat takovouhle pilou. Už jsi dolů? Mia už jde dolů? Už jde dolů, dám mi zase webku nahoru. Trošku, to už je moc. Good. A... pozor, tady máme sekery. Momentálně Mia teda šla dolů, opět chce nahoru. Jeva trava. Jo. Je, pozor, ohýnek. Ohýnek, opálíme si marshmallow. Třeba nikdy jsem opálený marshmallow nikdy neměla. Já taky ne. A možná to ani zkoušet nechci. Nevím proč, ale mám takový blbý pocit, že mě by to fakt jako nechutnalo. Já nevím. Já moc nemusím ani neměl, klasický marshmallow, jo? Na to už takovýhle jiný. Co teď? Jo, asi tudy? Jo. Jsou tvé ty dveře. To je dobrý. Nevím, to se mi vždycky třeba líbilo, jak se jako v Robloxu otvírají dveře. To je jako fakt? Mhm. Okej, tudy. A nahoru. Dobře. To mě občas teďko přijde, že tohleto obíčko bereme jak takovej speedrun, úplně totálně jako... Speedrun? Že strašně rychle to bereme. Jako, jo. Ale jako nevadí, zase na jednu stranu jako... Proč ne? Mám svojí. Nic. Tam byla díra jakoby naproti. Já právě nevím kudy. Jsi sem? A těžko říct. No tady počkej, tudy jsme vylezli. Joha, není. Ono to vypadá jako kdyby tam bylo, jakože nebylo sklo. Já právě, počkej, co je to tady u těch kostlivců, to, co svítí? Já nevím. Joha! Ty to máš brát? U těch kostlivců musíš najít klíč. Joha. Jeden z těch svítících orbů je klíč. Okej, tak to by mě nenapadlo. Mně taky ne, no. Stejně určitě budeš muset sebrat všechny. Jo, já to taky jako vypadá, no. Jako to většinou tak je, že ten poslední je ten správnej, ano. Jo, mám to, otevřeli se mi dveře. Přesně ten poslední. Jako Maki říkala. Ano. Prostě to tě nutí fakt, že musíš skočit úplně do všech, nebo ke všem. 100% kdybyste šli k tomuhle tomu jako k prvnímu, tak to určitě by nebylo správné. Oh, tady nějaké oko. Jo, to oko nás hledá. Ty prohledává bulva. Fotku stále. Bulva. Já musím na druhou stranu. Ne, pozor. Okej, můžem. Co to bylo za zvuk? Já nevím. Jak kdyby mi to... pozor. Dobrý. Ne, ale mi to vidělo. Kurňa, tak já musím od začátku. Ne, doprčit už, jo. Přičuš je docela zajímavý, že mě se jako neukázal, že by mě to fakt vidělo, takže je to zajímavý, no.
Dobrý, tak znova. Teď to jenom přejdu a už můžu být přes ten most. No, jich tady docela dost, no, jako, jich je no hodně. Právě. No právě. A mě chytlo teďka tady, jakoby přímo tady, protože on začal koukat a já jsem tam zrovna šla. Aha, no tak to se nedivím. Tak, pojď. Tak, to nestíháme. Jo, tady radši ještě počkáme. Tak, je zajímavé, že ty oči máme úplně na stejno. Mhm. Jo, tak, hele, checkpoint. Tam. Tady nějaká kytka masožravá třeba. Já jsem zrovna chtěl říct, že to je nějaká vinná réva, no. Počkej, on tu zemi udělá zelenýho, vidíš to? Já jsem zezelenal, když se toho dotkneš. Neviděla, ale škoda. Přičemž je docela zajímavý, že jsem se toho vůbec nedotknul. Jo, dotk. Mně se teda právě neukázalo. Ty jsi krouhnul jako a byl jsi mega blízko totiž. Takže bych řekla, že to bude jako díky tomu. A jdeme sem asi. Jo, tady checkpoint. Paráda. Proč tady ty bulvy mají takový divný nohy? Ježíš, ono se to hejbe. Aha. Tak tady si dávej bacha. No, to je ta černota, to je nějaká temnota, nebo co to je, ne? Asi jo, červí díra. Červí díra. To je ta temnota z toho městečka záhad. Jo. Tí dobře. To tam najdete. Ok. Je celkem hezký kytičky tady, takovýhle asi v Robloxu jsem ještě neviděla. Musí se nechat, že fakt hezký. A jdeme někam, nevím kam, na něco dřevěného tady skáču. Jo, to je takový ten na vodu, mám jít skočit jo, na to. Jo, musíš do toho, musíš, a přeskočil, dobrý. Dobrý. Super, ale tam checkpoint zase. Teďka jsme opět jako v zahradě nějaký, co? I tamhle checkpoint. Mě by hlavně zajímalo, jak tohle sakra bude ještě dlouhý, protože to přijde strašně dlouhý. To je pravda, ale tam se nemůžem dostat. Tady něco bude, něco. Možná ten parchantík, hačeje z bričky. Jo, někdo, že prý v nějakým baráku má klíč k tomu. Jo, tady je jenom nějaká čestka, takže asi do ní se možná můžem dostat. Možná nějakých těch tady taky ne? Možná ta čestka? Nevím. Nevím, jaký taky zvláštní. Nic. Zkusíme tu poslední. Hele, přišlo mi, že jsem našla kormidlo. Nebo vypadalo to jako kormidlo. Jo, na to. A kde? Jo, taky mám. Jo, vidíš. Já bych si to vůbec nevšiml. Třeba napravo. Nevadí. Vůbec. Máme ho. A, dobrý, už to jde dolů. Krása. Pustý. Checkpoint. A tak, jo, tady zase přeskakujeme nějaký monument, když to tak řeknu. Nebo... Jo. No, jako v podstatě to je jak monument, který by byl uspořádaný k něčemu a tady nějaká svítící koule. To je? Nevím, něco se nám ukazuje tady na mostu. Že se nám postavil nějaký mostík, jakoby, jakovej? Světelnej? Kouzlem, asi. A Maki je z toho kouzla tak unešená, že z toho zývá? Trošku. Ona celkem jako na to, že fakt ráno hezky byla jasná obloha, tak dneska je prostě, nebo teďka je takový to šedivý, hnusný světlo. A jako máte chuť prostě spát, no. Nebo mě to aspoň tohleto jako uspává. Já se ti nedivím. Ale musí se nechat, že dlouho jsem nezývala. To je pravda. To je pravda. Jo, počkej, klíč je tady, jsem si jistý. Ten tady stále nebude. Mhm. Nestihla jsem to. Jo, dole je. Aha. ale kam teď? Jako tamhle? Asi. Ale, my umíme chodit po vodě. To jen tak nikdo neumí. Ty krásno, tady to zase obří. Teda, jako musím říct, to obíčko, jakože příběhově zatím nic moc, ale je to mega dlouhý. A hlavně jako dobře propracovaný. No, to jsem chtěl říct, že jako obíčko příběhově nic moc, ale propracovaný hrozně moc. Takže to je jako fakt super, fakt je to obří, monumentální a takhle. A tady si chvilku počkáme, dobrý, tady zase si počkáme a opět jdeme na rouru. Na rouru? A tady nějaký výtah. Okej, hop. Já musím za tebou, já jsem předtím právě spadl. Snad to stíhám. Roura, dobrý, mám to. A ten klíč to byl do toho? Ne, klíč furt mám u sebe. Takže mám jít, jsem taky ve výtahu. Mhm.
Jo, nás to vyveze někam nahoru opět, asi na tu zahradu, kde jsme potřebovali vlastně ten klíč. Jo, takže my jsme ho takhle našli jako pod tím. Ne, nás to veze ještě vejš. Aha. A jsem na těch hradbách, jakoby. A... Jo, chudák holka, ona se skočila z toho a teď musí dolů znova. Jaj, a jdeme vlastně do hradu dovnitř. Jo. A ve hradu a? Ten klíč jo, už tady, je? Tady, jo, tady jsou ty dveře s tou lepkou, ano. Strkám je vlastně do tlemitý lepky. O, hustý. Dobrá animace tohle. A máme tady nějaký portál. Pěkně. Že by konec? Jaký to tak přijde? Já tak nějakou... to portál nebyl. Já jsem získal katanu, máš katanu, dej dvojku. Pozor, jo. Souboj. Zabij to. Hustý. Dobrý. Když to, máme to. Jo, takže to jsou nějaký démoni a ty je musíš dostat právě s tou arény katanou. To jsou jakoby. Ano. Teď budou dva. Půjdeme dostat. Je škoda, že nemůžeš... Že nemůže dostat každý jednoho. Jo, to je pravda, že každý má vlastně toho svý, nebo ty svoje. A asi bych řekla, že tady budou tři a pak tam, jo, tři a tamhle jsou asi čtyři. Nebo jeden ne, velký. Ne, tam spíš byl jeden velký bych řekl, no, tam byl nějaký boss. Ale je fajn, že jakoby, že po tobě až tak moc hrozně nejdou. Jako, že nechcípáš zbytečně. Jo, teďka mám polovinu hápek. No, já taky mám polovinu, tak snad to zvládnem. Ale není to až tak hrozně. Jo, jsem ve prostřed. Taky. Tak já se musím říct, že mám hrozný lagy teda. Shadow. Jo, já taky, ale asi to bude dělat podle mě ta bariéra. Vlastně nějaká. No jo, ta by možná mohla, no. Dobře, vlastně ta se celou dobu hejbe. Dostaň ho, mám ho. Má půlku u mě. Tak paráda. Jo, mám ho. Checkpoint. Krása. Já už slyším takovou oslavnou hudbu. Oslavnou hudbu? Ano, tady máme nějakýho toho jestřeba, nebo co to je? Nebo ono to trošku vypadá jak Fénix. Jo, teďko tady ten pidižvík mi řekl, že ano, dokázal jsi to, zachránil si hrad v oblacích. Jo. Od temnoty. O, furt je takovej temnej, ale okej. Okay. Jako jo, ale budu se na to pak muset někdy podívat, abych já, když tak mohl vědět jako pointu vlastně obíčka a takhle. Ale celkově bych se na to chtěl někdy podívat. Já ne. A? Vypadá... Ne! To je? Já jsem nesešla dostatečně rychle, takže to budu muset doma vět celý od začátku. Já taky padám dolů. Dobře, tak ještě jednou si to vědeme, takovou tu oslavnou hudbu k tomu, že jo, nebo taková ta výtahová. A uvidíme, co je teda. Asi to je na, jakoby konec, nebo respektive jo. Tak mi to přišlo. Ale vzal jsi si jakoby checkpoint, já ne. Jo, já jsem si to právě vzal, to je úplný konec, no, právě nahoře, že tady můžu, já tady můžu být jako na DJ pultu. Oh, hustý, já tady můžu dokonce to měnit barvy, nějaký těch světel a takhle, to je divný. Mhm. A můžu si sednout na balkóně, tyjo, a to je hustý, jak je to obří obíčko. To jsou hustý vajíčka. Yeah. No a mrkni, jak je to za náma obří. Tyjo. Jako, musíš se nechat, že jako masakr... To byla Mia. Kdo to učinal? Doufám, že se vám to líbilo. Bylo to fajn, hodně dobrý. A my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.